Dobrodobranní, nebo jak se takový něco zduňaní, zdurejí, no, přes to úplně zlodná je konec, jo. Tak jestli bude úspěšný nebo ne, znamená, jestli to skončí nebo ne, že já vím, že tady spousta výborných kapel, a mě je samozřejmě líto, když si to zkazíte hned na začátku. Takže následná píseň, to poznáte sami, má zlověstné pravidlo, dokoubat poslední z vás. Tak to těm ostatním zkazí. Pošlapal mi voják. Bude připravený chlapy, vy mě připadáte, že vypadáte fakt nebezpečně. Hodně nebezpečně. My s milostivou už v podstatě tvoříme na klid. Tak já vám to pak předám. Já se s váma rozloučím, protože je zbytečný, abych tady asistoval tomu peklu, co nastane. Jedem! Co chceš, Miláčku? No ne, teď jedem, ne, pojď, pojď, jedem. Hezky, pěkně to dojedem. Hup! Tam tu druhou věc přidáme, veď, tak jedem. Emocionálního zážitku.